Dej do polníček. Jak chceš mít čulej? Ne, vůbec jako, jde to spíš, nedávejte mu to. No, tak už je to taky, už mu to zabral. Tak to dáme nahoru moček, jo? Nahoru, ještě vejš. Jsi velikej, vejš. Jsi velikej. No je krásný. Tak pojď, vy dva běžte k sobě. Vem si je takhle pod paždí, no, napise. Vem si je takhle, Michale, pod paždí. Jo, takhle si je přitul. Spíš tě do něčeho nutit, prostě musí sami. V klidu. Už našel vráno. Tak Bubišku, ale Bubišku, nic se ti neděje. Pojď sem. Nic se ti neděje. No. Tak, přitiskni se ho k sobě, Michale. Tak. Tak, hodný. Pšš. No, vždyť se nic neděje. Vždyť jsi takovej zkušenej.